Zdravím, vítejte u dalšího videa. Dneska se podíváme na kombinované pouzdro na turniket a zdravotnické nůžky. Pouzdro je řešeno relativně jednoduše. Dá se předělat jak na mole, tak i opasek. A to na opasek pomocí těchto dvou popruhů na cvoky a na moléčko pomocí jednoho pals popruhu zezadu. Nabízí se i samozřejmě v zelené variantě nebo červené. My tu máme černou s červenými nápisy. Tady ten kousek paracordu je tam jenom přidělaný, takže ten tam nenalezete, tam máte jenom tady ten červený kus látky. Pouzdro není drahé, ale má svá úskalí, což samozřejmě je jasné. A ty si povíme potom až na konci toho videa. V tuto chvíli si představíme jenom, jak to cca vypadá. Já už mám pouzdro vyplněné, vy jste tak nějak cca viděli, jak vypadá, když je v něm už jak turniket, tak i nůžky. Blíže k vám tady se nachází nůžky, které jsou zajištěny suchým zipem. Což je vlastně tady jenom ta vložný prostor, kam se nůžky můžou vložit. Samozřejmě si zajistíte pomocí toho suchého zipu. A hlavní kapse, která je relativně velká, má i po boku pruženky, takže je tím zaručeno, že by se tam měl vejít v podstatě každý turniket, nebo každý známý turniket minimálně. Nejen těma pružinkama, ale samozřejmě i suchým zipem je zaručený, že ten turniket může být opravdu velký, protože si tu velikost můžete i regulovat. Suchý zip se nalézá i pod označením TQ, turniket, takže tam si můžete dát i nějaké další označení. A to je teď všechno. A nyní se koukneme na nějaké i ty nevýhody. Výhodou je, že samozřejmě nesete jak nůžky, tak i turniket. Když třeba chodíte jenom na střelnici, tak chcete mít všechno pohromadě. Nenosíte třeba ani balistickou ochranu, protože většinou zdravotníci to nosí v té vestě nebo na vestě někde, pomocí ještě retraktoru připevněný, a neviděl jsem, že by to měl úplně řešený, že by to měl v jednom místě. Protože většinou stejně nosíte dva turnikety, takže logicky nepotřebujete dvě tyhle ty pouzdra, takže asi tak. A jak se slíbil, my se dostáváme k nevýhodám. Ty jsou v podstatě jen dvě, respektive jich víc, ale souvisí jenom s těma problémy. A to je materiál, respektive suchý zip a upevňování na cokoliv. Začneme zatím od nůžek. Tam samozřejmě si můžete ty nůžky zajistit, což je fajn. Nicméně mám také pocit, že tímto zajištěním samozřejmě ty nůžky rychle z toho nedostanete. Samozřejmě nevyrvete. Takže to je první nevýhoda. Ne, každému to musí vadit. Samozřejmě nejste zase na jednu stranu medic, abyste to museli rychle vytahovat. Respektive nebudete používat to, tak často, takže když přijdete někam, respektive nejste v bojové situaci, tak kam přijdete a budete střílet, tak si to můžete teoreticky ty nůžky odjistit. Další věc se týká kompartmentu pro ten turniket samotný. Ten suchý zip je, jak je relativně dlouhý, tak lehce se zachytává o ten turniket, což vlastně udělal už i teď. A lehce ho narušuje. Já nevím, jestli to potom bude v budoucnu, nebo do budoucna by to nějak ten turniket poškodil. Nicméně už to se mi nelíbí, takže předpokládám, že samozřejmě to si může každý individuálně vyřešit, že se semka přidá ten druhý suchý zip, tu druhou stranu, a aby se to nezachytávalo. Ale už to je takové, no, naštve vás to trošičku. Další věc je vidět trošičku zde vlastně v těchto místech, ale ono je to na více místech, ale tady je to vidět relativně. Ten materiál jako je pevný, ale jako já to pouzdro nemám tak dlouho a vypadá hrozně používaně, nebo minimálně používaně, než by člověk čekal
od pouzdra, který sice se používá služebně, ale ještě vlastně nebylo použito v rámci toho, že by se potřeba vytahovat ten turniket nebo používat nůžky. Jako za mě působí docela už jako použitě. A poslední nevýhodou je respektive uchycení samotný. Pokud si to pouzdro přichytíte pomocí toho molé pásku, tak je samozřejmě jenom jeden. A mně nikdy nepřišlo, že by držel jako nějak pevně, protože mi vždycky přišel jako hrozně dlouhý, nebo respektive nevím, kde byste to musel nosit, nebo sám mám blbý opasek nebo nosič. Mám od Tazmána konkrétně, ale mně vždycky přišel, že ten pásek, ten palc popruh je hrozně dlouhý a tady to pouzdro se tam takhle vlastně vám hejbe, cestuje a nemáte potom oporu v tom, když byste tam potřebovali ten turniket rychle vytáhnout. Takže to beru jako docela nevýhodu. A další nevýhoda, pokud chcete umístění na pásek, tak to samozřejmě umístujete pomocí těchto dvou poprů na ty druky. Tak jsem to taky chvíli nosil. Respektive vlastně doteď to nosím. Ale problém je, že když si vezmete opasek, který má cca 5 cm, takže vlastně jeden z těch nejtlustších služebních opasků, co jsou běžně používané. Tak se zapneme jen tenhle ten jeden. Ono to dokážu dobře demonstrovat už je na to. Ale tam hrozně moc místa. Takže fakt hodně místa. Sice tady ten opasek není pevný, ale jako není shrnutý. A fakt tam to místo je obrovský. Takže když byste to neměli na moléčko, na pasku nebo něco předtím a zatím, takhle vedle toho, tak vám to samozřejmě bude cestovat a samozřejmě to bude nejen cestovat takhle, ale bude se to cestovat i nahoru, dolů a docela velký kusy občas, což opět zase jakoby znemožňuje nějaký, kdybyste to potřebovali, tak použití toho turniketu, takže to jsou za mě hlavní nevýhody. A myslím si, že nejsou zase tak malicherný. Myslím si, že jsou docela závažný. Závěrem bych řekl, že je vlastně čistě na vás, jestli si pouzdro koupíte nebo ne. Stojí něco okolo 550-500 korun a kombinuje tu výhodu, že máte fakt nůžky a turniket pospolu. Tím vlastně a samozřejmě je teda fajn, že to označení TQ a i ten popruh, respektive kus té látky, za který to máte otvírat, je vyznačený červeně. Ale tím tady ty výhody končí. Ty výhody jsem vám zmiňoval až předtím a samozřejmě je to na každého zvážení. Rozhodně jsou mnohem lepší pouzdra na turniket, ale jsou teda i dražší. Takže je to samozřejmě čistě na vás. Já jsem si pouzdro koupil, protože vypadalo zajímavě. A doteď mi přijde jistým způsobem zajímavý, ale myslím si, že ho budu nějakým způsobem, tohle je první modifikace, ale určitě ho budu trošku víc modifikovat, protože tak to mě už nějakou chvíli štve a už mi přestává vyhovovat a myslím si, že se až pro to vyhazovat, takže asi tak. Děkuji za pozornost a někdy u příštího videa.